doktore, jak tady tak sedíme, jo, tak jako hele, takhle, jen tak mezi náma, jo. Hele, slyšel jsem, že prej v tom senátu se prej opravdu strašně chlastá. Hlavně prej jako červený víno tam jede. No, něco jsem slyšel, ale moc tomu nevěřím. Ale, no, pozor, pozor, jestli se tam dostanete, měl byste začít trénovat. Rada! A jedeme do senátu! Brzdi, brzdi, brzdi! Lukáši, dovíš se představit? Ožrali zákony. Zákony se musí dělat s čistou hlavou. Aha. Aha. No, ale, vaše chyba. Aspoň zbude víc pro mě. Tak. Tak si to užij. Vy si to užijte, vy čistá hlavo. Ah, to je síla. Oh, ale to je moje. Tohle to žádnému senátorovi nedám.